To byla lahůdka, ty vole. Takhle jsme to udělali včera, my, ty vole. To byla paráda, ty jo. Nevadí, 1-0 pořád, nevadí. Zadí z něho! Hojko! Jej, škoda. Ty vole, je to tam? Jedna, ty vole. Pojď, Buchta! Je! To je Buchta, ho nedal, jo! Tak tenhle zápas má všechno, ty vole. Vyrovnaná série, ty jo, 6 gólů. Rišo. Podrej se mu to nepovedlo. Jardo, Jarušek, pojď!
To je zajímavý dneska. Yeah.
Favory, jsem to říkal dobře. Favory zůstaly doma.